Dismount! Yeah! After me! Footman! Infantry! Archers! Move! Troop! Infantry! Forward! Everyone! Every cavalry! Move! Infantry! Form a shield wall! Archers! Move! Horse! Everyone! Infantry! Bowman! Move! Rider! Arrows! Footmen! Archers! Move! Archers! Move! Bowmen! Forward! Infantry! Forward! Move! Move! Archers! Cavalry! Move! Every infantry! Forward! Mount horses! Dismount! Go!
Everyone, charge! Go! Footmen! Dismount! Soldiers! Forward! Troops! Dismount! Footmen! Move! Archers! Archers! Move! Infantry! Move! Infantry! Arrows! Forward! Archers! Move! Soldiers! Form a shield wall! Yeah!
Everyone! Horsemen, charge! Infantry, attack!
Factory! Everyone, dismount! Footmen, move! Archer, forward! Everyone, infantry! Mount horses! Everyone, troop, footmen! Everyone, cavalry! Mount horses! Kill them all! Hold everyone! Infantry! Onward! Archers, move to enemy! Yeah! Soldier, give them hell! Sergeants in charge! Infantry!
Archers! Move! Infantry! Attack! Bowmen! Bowmen! Move! Footmen! Forward! Go!
infantry! And forward! Infantry! Forward! Archers! Move! Horsemen! Follow me! Everyone! Footmen! Forward! Yeah! Infantry! Move! Archers! Move! Cavalry! Move! Go! Infantry! Move! Infantry! Move! Footmen! Form a shield wall! Infantry!
Forward! Cavalry, follow me! Archers! Forward!
Zdar přátelé, vítám vás u dnešního streamu Mountain Blade Banner, Batyle, jako vždycky Bannerlord. Máme 22.01, jak jsem psal po 10. hodině s komentářem. Takže jdeme na to, můžete tady vidět nějaký bitvy menší, někdy větší teda a rozšíření klanu o jednu party, což je novej přírůstek Melissa the Shield Maiden. Nic zvláštního neumí, ale bojovat umí, to je důležitý. Každopádně dneska to bude krátký stream, musí brzo stávat, takže jdu brzo spát. Ale dobrý, tak jdem na to. Dobře, rozjela se mi docela dobře. A dobře se mi rozjela. Já to neřeknu. Dobře se mi rozjela jízda. Už mám 13 kousků, což je super. To je samozřejmě zbraně. Mohl bych se kouknout. Nevypadá dobře, ale vole, to vypadá hodně dobře. Taky vypadá dobře. Začínají se na tom objevovat docela zajímavý, jako zajímavý věci, zajímavý zbraně i armory. Ale zatím je čas, ale není potřeba to lámat přes koleno. Dokonce tady, to je hodně raritní. To je vizorka s mailem, jakože s kroužkama. To je hodně v topu, no. To je hodně v topu. Páně, to není třeba teď řešit. Koukneme se na nějaký jídlo, máme dost, ale já hlavně chci vidět, co můžu prodat. No asi nic moc nemám. To bych nepotřeboval potery, to nepotřebuju, klej nepotřebuju. Flax nepotřebuju. Tady nějaký harnessy, to tak potřebuju. Jak koně teď potřebuju nakupovat? A myslím, že u Charasu je ten Vesin? Ne, tak Savint, jo. On jsou váleční koně, nebo teda koně, co tam prodávají. Takže ale on je tady jenom jeden zrovna. To je dosti špatné. Asi se tu prohnala konečně válka a... Je to znamená, Desert Horse. Tady taky nejsou koně, koukám. Celkově je to tady docela chudý to město. Nevadí. Takže jdeme zpátky nahoru, koukneme se do Sargotu, tam jsem vlastně teď byl. Jelikož mám třetí partu, nebo notabene třetího svého jako stoupence, už myslím, že můžu mít docela slušnou armádu. Nebo minimálně lepší. A lepší ten. No to je on přesně. A lepší šanci na úspěch, protože jak jsem tam dostal ten hrad, ten druhý mor, tak ten je hrozně... Co se týče jednotek, protože tam se to hemží těma batanciema hrozně, tak ono to tady taky tak vypadá, že je to tady hrozně na malém místě, takže tam je to fakt ostrý. Koukám, že tady je Servic Army, ale mě nějak netankuje. U.
Někdo byl atakován. A Melissa je fighting at enemy a brácha můj není. Je. Ale je už jiný armádě. Já jsem teď... Teď mi zmizel ten chat. Melissa... Medicína. Vadí. Ale net party, ale kde to je? Abmer Castle. Komer. Bych si mohl přilepšit, ale mám to daleko od toho mýho prvního, takže nemá cenu se o to zbytečně snažit. To mít pohromadě nejlepší by bylo, kdybych to měl u... toho mýho radu. To samozřejmě super. Máme se, kolik tady máme věznů? 157, asi tady máme někoho známého. Nebo větší, ne, už nám zmizeli. Nějakou jízdu mám, no. Ale... Je to nic zvláštního. Tak má být zde, samozřejmě. Jsou myšeří. Už tady asi jiný nemám. Mám jenom vlandy. Takže se na tě, že bych je začal... Bych začal ty... generály zabíjet, jako protože... Ne a ne... Prostě nemá to s nima... smysl. Oni prostě, když je nezabijete, tak se objevují znova, no nebo znova, hned objejdou pár města, mají hned plnou armádu. A jak už jsou docela vyskillovaní, tak se jim ty jednotky cvičí. Takže to pro ně je fakt výhodný. Jim to prostě nic neudělá. Ale nevadí, já. Teď tady mám prostě něco a... Musíme tuhle bitvu, jak to bude vypadat. Musíme využít konečně kavalerii. 13 už je docela dobrý počet. Vypadá to docela dobře. Potřebuji se dostat na takových 30, no, abych měl 30 jízdy, který rozdělím na 15 a 15. A pak samozřejmě začít dělat obchvat. Což už by bylo super po taktický stránce a po výhodní.
protože... A taky nevím, jestli když je, oni utečou, ty vojáci. Jestli se potom třeba někde objeví, jako nebo... To fakt nevím, no. Každopádně tady koukám, že jsou docela elitní jednotky. Doufám, že mi nezabijou toho jezdce. Tak už zdrhaj. Ty vole, já ho netrefím. Tak. My máme ztraty. 4 nám umřeli kluci, jenom rekrutí a rebelman, výborně. To je super. Jak věci žádný samozřejmě, ale to tak bývá. Ten loot je tady přece jenom trošku víc omezený. Tak či onak jedu to v klidu odevzdat. Tady se nechci, ale potřebuju dungeon. Vyrá mi to jídlo? Povedem focus point. Swift in Clean Trust, to je jasný. A jeden potřebuju... Kam ho potřebuju dát? Kam ho šoupnu, ty vole? Asi na raiding. Si mohl koupit, abych si mohl toho koně lepšího vzít už. Výborně. Dal jsem nějaký koněky. Mám teda 22 koní, 23 koní. Samozřejmě, když máte víc ty král, ten velký. Máte víc jezdců, tak jste taky rychlejší jako armáda. Jako celek. To už se mi líbí, to už je docela úderná síla. Takže už to něco dokáže udělat. Vypadně proti nám je teď momentálně 64. No, lojzů, takže není. Sergeant, take command! Under my soldier, advance! Wheel! Charge! Footman, archer, advance! Riders, on my horsemen, stay close! Yeah! Tak to mu rozdělím na dvě. To mimochodem rozdělíte rychle, když zmáčknete F6, protože
jako ten váš seržant většinou rozdělí jízdu na dva kusy. Vole, dostal jsem docela záso. Každopádně po bitvě to bylo rychlý, to prostě ta jízda už udělá svoje. Tak mám 119, plný stav. Samozřejmě si vezmu všechno, co nabízí. Chtělo by to se podívat po nějakých konicích, protože... ty vole, teď jsme dostali na prdel někde, koukám. Party. Koně, tady jenom jeden Osaraj. To se nějaký drobný. Drobný, ono už to teď naskakuje, no, po těch 6000, 11. To jsem si vlastně koupil koně. Tak už je to lepší, no. Mám prostě prostředky už na to si... Ale teda nelíbí se mi jedna věc. A to, že mi zajeli bráchu. Dneska kde? Mám jenom 4 váleční koně. Teď když chcete vylepšit, tak potřebujete váleční koně, abyste mohli na tyhle lepší, mnohem lepší jezdce, než byl lehce hodin. To je prostě lehká kavalerie, ale se je rychlejší. Tohle už je jako... Jsou trošku pěchoty taky, takže teď si s koňma dám na chvíli voraz. Mám 51, mám taky uvážen, 51 pěchoty, 43 lučišníků, 23 jezdců. Vyzadám armádu. A mám 200 influence. Si myslím, že je docela super. Ten se kost. Udělám pěknou armádu. Udělám tady a tady 120. Výborně. Tak bych chtěl dobít ten karban set a tam. A chtěl bych to vyhrát, chtěl bych to mít jako pro sebe. Mě nějaký jídlo ještě. Když tady zrovna nic není teda, koukám. Tady je to všechno vyžraný. Ne, výborně. Tak. Teď mám jídla dostatek. Počkejme v lesích. A začneme oblehat. Myslím, 400 jich tam je.
zbraně bude základ. Asi udělám i věže, ovládací zbraně nemá cenu řešit. Tak, jak to vypadá? Ještě tady mám? Už ne, už mám plno. Máme 950 jednotek, já samozřejmě povedu útok. Auto deploy. On my command! Follow your sergeant! Go! Ani nevím, nevšiml jsem si, co stihli postavit. Na hradbách nevidím, nebo možná jsem si nevšiml, jo, tamhle ne, to jsou lužičníci. Ale nevšiml jsem si, jestli mají nějaký protiobléhací zbraně. Jo, mají tam katapult, už ho vidím. Nevím, jestli se nedá na hradby doběhnout i jinak. Ono to sem tam chce zkusit a zkusit štěstí. Možná šlo. Ne, tam je tam blok. Proč jsou tady zelené štíty? Každopádně mám nasazenou jízdu na obléhání, což je úplně nesmysl, jako to. Přijdu o půl jízdy, úplně nebyl. Zatím dostáváme na prdel teda, co se týče. My jsme se ještě nedostali na hradby, ale nevím, proč tady kluci nebojují. Ugh!
Proč tady stojí jako a čumí do prdele, tak mlaďte taky ne, vy trotlové, to nechápu, ty vole. Tak. Kam běžíte? Teď pojďte. No by to by nás tady někdo podpořil, ne? Ty král, co to bylo? Jo, čím jsem to dostal? Tak, to už je lepší, to už je lepší, to už je lepší. Ve 4 kavalérie mi umřeli do prdele. Jakož mám smůlu, tak předpokládám, že mi na hlavu spadne nějaký kamen, vole, nebo šíp, vole, nebo něco.
Tak. Už pár. Že jsme robili město. A to je super, protože ho chci. Krasset, nezajímá. Koukneme se, co tady mají. Patelně a Varmont. Ano, prosím, děkuji. Pecka. A jenom za 20, za 20 influence. Což je pecka, a ještě jsem dostal 165 defenderů k tomu. Takže jsem spokojený, těžce. Jídlo, dostatek. Milice, ta doběhne. Řádku. Founder, Stanislav čtvrtý. Tak to se povedlo. Když jsme tady na tom středě, ještě bych chtěl dobít Aster Castle. Nebo spíš ten Pendrike, abych to měl takhle ve střech, jakože v řadě. Myslím, že to spíš bude lepší. Já si ještě nebudu úplně vylečený. Ale to nevadí. To vůbec nevadí, takže to vypadá, že... Že bych mohl mít tři hrady, když to dobře půjde. Vůbec by to nevadilo. Mimochodem. Hlavně koukám, že já tam mám svoje lidi, já tam mám svoje sharpshootery a ty se prostě, to je prostě elitní jednotka kušníků, takže už je vidět, že něco dělají. Ne jako předtím. Předtím, když jsme dobývali ten, to město, tak nám to bylo o dost horší, že jo. Jinak všechno to dobývám jenom kvůli sobě a ne kvůli vlandům, protože tak či onak budu stejně od nich dezertírovat.
budu mít svoje království, jo. To je jenom taková před... Jenom taková před ta, že... Sice s nima bude v válce, ale to nevadí. Výborně, výborně. Pecka. To šlo výborně. Děkujeme. To si nechávám, ten šupák. Tak výborně. Takže já jsem si polepšil, děkuji. Rozpustím armádu. A jsem spokojený. Než dost. Když se v tom městě rovnou... Jaj. Rovnou tam postavím ty, rovnou tam postavím za prvý. Manage town. A zatím teda... Není třeba.
Máme menší sílu než botánci, jo? Mají 8 vězňů aj od nás. Ze Sturgeon, nebo to s Nordama už skoro vůbec nebojuje. Nevím, no, asi nemůžu, ale měl by se s nima udělat ta spojenectví, nebo ne spojenectví, ale dohoda mírová. Tebe si vezmu. Tady nikdo není. Teď mě ale zajímalo, kde ten inženýr je. To měl. Tak to samozřejmě na toho hradu, že jo? To teda do hradu, do města. Naštívím. Hospodu. Koupím si jeden nebo možná dva podniky. Tady máme, co tady nemáme? Máme tu tanery, pottery shop a linen weavery. Tanery je asi v pořádku. Asi nechám. No takhle. Revery. Místo Pottery Shop dám Tannery, aby tam bylo kožená zbroj. Viděli kožen zbroje a taky ty kožen pomůcky. A pak vlastně asi místo linenu dám smithy. Že 39 tisíc bych měl mít, ne? 3x13 tisíc. Takže můžu koupit všechny čtyři. Teda všechny tři můžu koupit. Místo linenu dáme. Smithy. Nebo woodwork, ne, woodworkshop. Tady totiž jsou kolem lesy. A místo pottery dáme panery. Jo, tady. Tak kolik mi zbylo? Pár peněz, ne? Desítka? 11 000. Ale mám tři ty. Mám. Zajímavé, že to vidět. Tools, range 2, ponce 1, 2, 3, 4, 5, shield do pětky. Pravidla, beer a tanner, leather. Ale to nemá žádný, jo? Aha. Já myslím, že to je. No, to je jedno. Koukneme na turnaj. No, udělat exe. To není teda moc dobrá. To není moc dobrá.
To není zrovna moc dobrá zbraň, jakože do turnaje. Ale budiš. Ta lukostřelba zrovna nic moc. Tohle bude těžký. Ale dobře. A se sekerama. Super. 43. Nebo jsem já. Jsem v první stovce sem asi. Devatenáctý. Výborně. A si koukneme na smithing. Musíme vykovat základní zbraň. Já se to trošku naučím. Mám kolec. Tak to prodáme. No. Já se potřebuji léčit. Jasně, že chci, já bych chtěl, no, jo, rozhodl dobře. Zavřít pís ze sturží. O jednoho míně. Jeden mín problémů. Můžeme kouknout, jak nám to vydělává. Ale zatím nic. No zatím nic, tohle trošku, no, Carpenter, Brewer, tam když tak není produkci, no. Ten Wood Workshop, to je Carpenter, ne? No smithy. Mára, ztratil se nám. Koukač. Horse. To je Chain Horse Harness. Nic. Aha. To je nějaký... Kurva je. To má jako napředu jenom... Post.
Jo, tak vezmeme no, hold teda batance. A Kergití. Asi ne, asi jsou tady jenom jako. No, tady se staví. A v tom pendrajku asi taky. Tam bych jsem tam jsem zapomněl stavět. Myslím. Carving? To je špatný. Jakoby tu garden, co by se dostavili. Tak poslední bitva. Bohužel dnes už musím jít. Infantry! Attack! Soldiers! Charge! Tak. A to by bylo pro dnešek všechno, protože
11 hodin. A to je čas tak akorát jít si lehnout, teda pro mě a dneska. Možná, že zítra to už bude lepší, uvidíme, já to možná budu i odpoledne, ono záleží, jak to zítra budu stíhat, protože mám nějaký obchůzky. Takže je to možné, že zítra budu streamovat už odpoledne, ale to se teprve ještě uvidí. Každopádně díky za pozornost. Mějte hezký zbytek večera a na viděnou. Jinak dejte mi odběr, like nebo něco na YouTube channel, na Facebooku i tady. Hlavně koukejte, díky, otev, zdar.